Krásný den, dámy a pánové. Opravdu musím popřát krásný den, protože tady to, co kolem nás vidíte, je čistá mlha, mlíčko takzvané. Já právě teď stojím před modelem Seat Ateca. Pro značku Seat je tento model velmi důležitým, protože vstupuje poprvé do segmentu SUV a tento segment je velmi zajímavý, hlavně v Evropě. Konkurentem tohoto modelu může být třeba bratránek z koncernu Volkswagen Tiguan, anebo za oceán se můžeme podívat za Nissanem Qashqai, případně to může být Renault Kadjur nebo Ford Kuga. Tak a my stojíme právě před motorovým prostorem. Tenhle ten motor je, jak jsem říkal, nejsilnější v nabídce. Je to motor 2.0 TDI s výkonem 140 kW, respektive 190 koní. A ten motor uděluje tomu autu poměrně slušnou dynamiku. 7,5 sekundy na stovku je oficiální údaj. Ale mám z toho motoru, respektive ze sladění motoru s převodovkou DSG, trochu rozporuplné pocity. Když mluvíme o převodovce, jak jsem zmínil, DSG má 7 stupňů v tomto modelu. A já jsem slyšel na adresu DSG strašnou spoustu různých řečí a o tom, jak ta převodovka škube při rozjezdech a podobně. Takže jsem natočil video, které jaksi vyvrací tyhle ty domněnky, že DSG ještě při rozjezdech škube. Podívejte se teďka na něj. Jo, on to je fakt vodka. Tak to jsem asi... Jo, tak to je vážně vodka. Tak jestli se tohle tady převrhne. Takže přátelé, tohle to je reálná, skutečná vodka. Já jsem to zapomněl přelít. Pane bože, fuj. A mým úkolem vám bude říkat teďka mentálně, pokud teda pomineme nerovnosti vozovky, jo, mým úkolem vám bude vykládat o tom, jaký převodový stupeň momentálně mám zařazený. Dvojka. Trojka, čtyřka, pětka. Zkusíme ještě zpátečku a dopředu, jo? Zpátečka a dopředu. Tak, měl jsem tam teďka trojku už, jo. A myslím si, že to je absolutně nonsens. Prostě převodovka DSG na škube. No a jsme u podvozku Seatu Ateca. Ten je zajímavý v tom, že v případě 4Drive kombinuje klasické zavěšení vpředu typu McPherson s trojúhelníkovými rameny a skrutným stabilizátorem a vzadu víceprvkové zavěšení Multilink. Ale pokud si objednáte pouze pohon předních kol, tak vzadu máte klasickou nápravu s zvlečenými rameny. No a tento konkrétní kus Seatu Ateca je vybaven výbavou Excellence, která k základní style přidává například 18-palcová kola, interiér, který je kombinací k umělé kůže, alkantary a látky, ale taky má před například LED světlomety. My jsme natočili ještě jedno video, které se týká práce Seatu Ateca v noci. Součástí každého testu auta by měla být jeho práce v noci. Jak svítí uvnitř, jak svítí venku. Mám takový subjektivní dojem, že Seat Ateca má poměrně slabé LED světlomety. Proto jsem si dneska vzal na pomoc BMW M3 a zkusím je srovnat tyto dvě auta. V první fázi testujeme Seat Ateca s LED světlomety a vyzkoušíme si a porovnáme si to auto s dosvitem toho druhého, tedy s M3. Pojedeme směrem tam, jakoby na konec téhleté cesty a směrem zpátky, když pojedeme, tak bych pustil potom dálková světla. Takže druhá část toho krátkého testu, pustíme si dálková světla a jedeme tedy na dálkové světlomety. Úplně stejné podmínky nastavení citlivosti, nastavení clony u téhleté kamery necháme u
M3 a pojedeme tedy s ní. A opět zpátky, jak pojedeme, tak vlastně použijeme dálková světla. Jdeme zpátky, zapínám dálková světla. No a teďka se podíváme, jak vlastně svítí interiér nové Ateky, ale ještě předtím, než vlastně vejdeme dovnitř, tak musíme vyzkoušet něco, co se mi strašně moc líbí, a to je tady tohleto nasvětlení, kdy ze zrcátka se vám začne promítat nápis Ateka přímo na silnici. To je úplně úžasné, fantastické. No a hlavní věc, co vám chci ukázat, je možnost přepnout si ambientní posvětlení tady ty lišty kolem do jiných barev. Takže já vlastně si můžu tady zvolit třeba modrou barvu. Moc pěkné. Můžu jít do zelené, třeba takové tyrkysové. Seat se přibližuje tady tímto vlastně Audi. Ta individualizace toho nastavování všeho, co chcete, je pro tuto značku prémiovou známa a Seat ji začíná víceméně kopírovat, což je jenom dobře, samozřejmě, to není na závadu. Jinak přístroje svítí bílé, velice dobře čitelné v noci. Taková ta klasika koncernová, která ovšem funguje na jedničku s hvězdičkou. Vnější design Seatu Ateka asi není třeba komentovat. Prostě Seat jede tou svojí linkou, kterou započal u Leonu. Má to krásně řezané tvary, ostré linie. Myslím si, že nejsem žádný designer tedy, ale myslím si, že je velice pěkná tahle Ateka, že se nestratí. Kromě toho nabízí poměrně širokou paletu barev, které si můžete vybrat. Tahle ta oranžovo-hnědá je velice zajímavá. I když teďka tady nevynikne, tak na sluníčku, jak se teďka můžete podívat, vypadá moc pěkně. No a když potom jedete někde v květnu, v červnu, v nádherném modré obloze, kterou bych teďka si tady strašně přál, tak opravdu to stojí za to. A my se půjdeme podívat ale do interiéru. Podle mého názoru je interiér Seatu Ateka velice prostorný. Svítí nám tady světla, tak se vypneme. Dveře se otvírají do relativně velkých úhlů, můžeme se na to podívat. Máme ještě sedačku takhle otevřenou. A můj klasický test je, když si sednu za sebe, tak je všechno v pořádku. Takže uvidíme, já se teďka zkusím sednout za sebe do toho interiéru Seatu Ateka. No, když si dám takhle nohy, jestli to kamera vidí dobře, když si dám takhle nohy, tak je všechno v pořádku. Tady mám prostor poměrně velký, ještě upozorňuji jednou, sedím přímo za sebou, tedy tady takhle mám nastavené sedadlo v pozici řidiče, aby se mi dobře jelo, a teď sedím přímo za sebou. Takže tady si myslím, že je všechno v pořádku. Pozice hlavy je taková, už se dotýkám vlastně i skloněné střechy skoro. Je to proto, že tady je panoramatická střecha, tudíž ten prostor je nižší než obvykle. Pokud by tady panoramatická střecha nebyla, tak si myslím, že tady posadím docela pohodlně. Každopádně na auto v tomto segmentu je to teda pozoruhodné, protože skutečně se tady vlezu a jsem schopen tady cestovat i na poměrně dlouhé vzdálenosti. To je super. Tak, podíváme se za volant. Opět musím pochválit Seat za to, jakou kůži tady dal na volant, protože to je opravdu super. A auto se obecně super řídí. Za chvilku se podíváme na video, které se týká jízdních vlastností a vůbec jízdy se Seatem Ateka, ale ještě předtím si musíme říct něco o ergonomii. Za prvé, přístrojová deska, její členění, tak jak funguje tady v Seatu Ateka,
je na velmi vysoké úrovni, protože máte všechno před sebou a displej třeba navigace není utopený někde dole, ale opravdu se snaží ten displej dát nahoru. A tady v podstatě je kolečko, které dokáže nebo dovoluje kombinovat různé jízdní režimy. Eco, normal, sport, pak tady máme individuální nastavení, offroad a snow. Všechna ta nastavení potom jak si přizpůsobují program stabilizačního systému, program převodovky, program motoru a podobně. No a to nejdůležitější nás čeká stejně ale za volantem tohoto auta. Seat ctí sportovní geny svých aut a není tomu jinak ani u Ateky. A myslím si, že je čas na to, abychom si Ateku prověřili na dálnici, ve městě a samozřejmě na okreskách, kde se teda cítí jako ryba ve vodě. Podívejte se na toto video. Tak a my jízdu paradoxně dneska začínáme na okruhu R1, který vede směrem na dálnici D5. A proč na dálnici jedeme? Protože to auto je rodinné a má být rodinné a rodiny podnikají dlouhé výlety. Takže my si vlastně vyzkoušíme, jak je to s tímhletím vozem po zahřátí, když se ustálí na nějaké rychlosti, kolik točí otáček a jaký je tam uvnitř hlukový komfort. Mně se koncepce SUVček nikdy moc nelíbila a ten důvod byl takový, že SUVčka mají zvýšenou karoserii a tudíž docela velký odpor vzduchu. A tady to cítím taky. Je fakt, že když jedu už více jak 110 km za hodinu, tak prostě do interiéru vniká určitým způsobem hluk pronikající kolem oken. A na druhou stranu to auto je velmi pečlivě odlučněno od podvozku. Možná opravdu na úrovni prémiových sedanů a na úrovni prémiové třídy. Tak, jede na okresku a zkusíme si, jak to vypadá, když Ateka dostane příležitost zatáčet. Ta čtyřkolka síla tam je toho motoru, určitě se sbírá od nízkých otáček, když musím zpomalit a zapomenu si podřadit. To auto pracuje celé. Jo, to znamená jak předek, tak zadek a ta čtyřkolka je velmi aktivní právě i v té sportovní jízdě a dokáže vám poměrně dobře pomoct tu zatáčku pod plynem utáhnout. Myslím si, že ty vlastnosti jízdní právě na točitých okreskách, jako jsou tady, jsou velmi, velmi, velmi dobré, no, velmi dobré úrovni. Tak, jdeme přes horizont, máme tam trošičku víc, než na okreskách bychom měli mít. A to nevadí, vyzkoušíme si brzdy. Zase, když zkouším brzdy, tak cítím ne to, že by to auto nebrzdilo, to brzdí velmi dobře, ale cítím ty pneumatiky prostě, že mají dost. Jo, v tu chvíli prostě ty pneumatiky jsou v podstatě jediným limitujícím faktorem, který tady asi řeším. Myslím si, že jinak ty brzdy mají velmi dobrý záběr. Dají se dobře dávkovat. Velmi dobře. Zkusíme si ještě to auto trošku rozhodit. V podstatě se mi to ani nepodaří. Zase na brzdy. Na tom povrchu nemůžu moc blbnout. Výborně. Necháváme ESPčko zapnuté, z pochopitelných důvodů, není to moje to auto. Ale musím říct, že se mi moc do práce do řízení neplete, což je fajn. A tady zase konstruktorům díky za to, že nechávají se na to tu sportovní notu. Tak, jsme v Srbsku. Jo, fajn, funguje to docela dobře.
My bychom si taky měli ověřit, jak to auto funguje v případě, že dojedete do města, to znamená v nízkých rychlostech, jak právě funguje převodovka v takovém tom komfortním režimu a normálním režimu, takže myslím si, že tady v Srbsku to zakončíme, tu okreskovou ukázku, a půjdeme se podívat do města. Disciplína číslo 3, máme za sebou dálnici, máme za sebou okresky a chtěl bych vědět, jak se to auto chová v malých rychlostech, jestli je použitelná ta převodovka, jestli dobře řadí a jakou logikou řadí. Takže to jsou všechno věci, které asi zjistíme teďka. Každopádně jedu na pátý rychlostní stupeň a otáčky jsou někde na 1150, teďka přesáhly 1200, mám tam 50 na 5. V těch nízkých rychlostech o práci převodovky, tedy přeřazování na jednotlivé rychlostní stupně, vůbec nevím. Netuším, že prostě se něco děje, mám automat jako kterýkoliv jiný. Jediné, co mě trošičku vadí, je právě ta hlučnost toho motoru, jak se rozjíždí pomalu v těch nízkých rychlostech. Prostě a jednoduše, ještě to zopakuju jednou, nekoresponduje to s tím, jak je to auto odlučněné. Myslím si, že benzínový motor by tady byl daleko lepší. Projeli jsme městem, podívali jsme se do Berouna a jak říkám, starty z křižovatek, věci, které se týkají prostoru kolem auta, máte všechno tak, jak to má být. To auto se dokáže chovat velice pěkně ve městě, musím říct. No, takže jste viděli, jak vypadá jízda po dálnici, ve městě a taky na okreskách. Myslím si, že to je velice obratné auto, hlavně na okreskách, a že řízení má opravdu na poměry SUVček dobrou zpětnou vazbu. Ale pokud nechcete jezdit pouze na zpevněných cestách, tak můžete vyrazit i mimo zpevněné cesty. My jsme natočili dvě takové terénní vožky. Jedna se mi vůbec nepovedla, to vám ukážu, a druhá byla lepší. Ale musím říct teda, že Seat velmi dobře naprogramoval u tohoto auta pohon všech čtyř kol. Haldex páté generace odvádí svou práci naprosto skvěle. Podívejte se nyní na tyto dvě, jednu povedenou a jednu nepovedenou terénní vložky. No, tak asi to je mými schopnostmi, ale možná to je taky tím, že tady je strašně promáčená půda. A okamžitě, když jsem trošičku pohnul kolama, tak se mi začalo lepit bláto na kola. Já samozřejmě jsem se snažil jet takovým tím stylem, opravdu pomaličku se posouvat nahoru směrem, ale to nešlo. Samozřejmě ani proplynování prostě nešlo. Takže je to asi mými schopnostmi, myslím si, že nějaký offroadový jezdec by tady rozhodně předvedl více. Takže pokud chcete vidět lepší opravdové schopnosti tohoto auta, tak se musíte zajet někomu jinému. Díky.
Takže přátelé, teďka jsem zastavil v kopci a zkusíme si takový test, jestli se rozjedeme ještě na tom strašném podkladu. Ten podklad je tak hrozný, že tady normálně uklouzne i člověk s botama pěšně, který by tady šel nahoru. Ono se to nezdá, ale tady pod náma je opravdu jako čiré bláto, které je krásně promáčené. Super. Takže můžeme. Mám pořád režim offroad a zkouším se rozjet do lehce mírného kopce. To znamená, simuluju situaci, kde se nachází 99% řidičů případně. A nespevněné cestě. A myslím, že to je důkaz toho, že ta zkouška prostě funguje. Závěr videa má dvě části. Jednak bych chtěl zhodnotit SEAT Ateca. Je to opravdu, berte to prosím jako subjektivní hodnocení a možná někdo to bude mít jinak. Každopádně já bych mezi plusy toho auta zařadil prostorný a kvalitně zpracovaný interiér, dobrou ergonomii, výborný volant, hlavně jízdní vlastnosti, podvozek, jak funguje, jak je nastavený. Myslím si, že se klukům se SEATu podařilo neuvěřitelné dílo v rámci podvozku, protože ho naladili tak, že je pohodlný, že je komfortní, ale zároveň máte neustále pocit jistoty. Funguje perfektně v zatáčkách, možná bych řekl, že v rámci této kategorie je to nejsportovnější SUVčko, ve kterém jsem kdy jezdil. A pokud vás zajímají jízdní vlastnosti, pokud vás zajímá komfort cestování, tak si určitě běžte SEAT Ateca vyzkoušet. Co mi vadilo? Drobné věci, jako je vyhřívání předního skla, na které jsem se musel pořád soustředit, ale opět záleží na každém z nás, jak má nastavený zrak a podobně. Možná já jsem asi slepý, nebo já nevím, daleko zraky, krátko zraky, já ani nevím. Vadily mi světlomety, což má s mým zrakem zase asi souvislost, takže LED světlomety a jejich dosvit. A co mi asi nejvíce vadilo, byla celková práce motoru a sladěnost s převodovkou DSG, protože to auto skutečně působí velmi, velmi ospale a líně. Rozhodně ne na to, že má 190 koní. Tak, a to je jeden závěr. Já vám moc děkuji za pozornost a my si uděláme u tohoto auta ještě takový jeden závěr, protože je tady strašně mlhavé počasí a zima, listopad, tak my se přesuneme někde do tepla a vyzkoušíme si úplně nakonec to, jak SEAT Ateca dokáže být praktický. Jedeme prostě s dětma do Chorvatska. Já se před tímhletím druhým, posledním závěrem rozloučím už, protože potom už do toho moc mluvit nebudu. Takže moc děkuji za vaši pozornost, doufám, že se vám toto video líbilo, že vám poskytlo dostatek informací. Odebírejte mě, řekněte o mě svým přátelům, budu velmi rád a s dalším videem na viděnou.